No to chceš dát tu kouli a hodit s ní ze zhora, víš? Vezmi do ruky. A hod s ní. Tak. Šup. A prostě tak. Hodí se, jak je teďka pěkně přilepená. No ale nezneš si ji podle pěti, ty tam chceš mít přilepenou. Jonášku, jo? Musíš poslouchat na slovo. Víš? Přesně na slovo musíš poslouchat, jak se to má dělat, jo? Tak, sedí si tady, když to půjde, jo? Co nejblíž. Pojď se na konole. Aby praskla sudle. To je prasné. Jo, chceš na lebeny? No, můžeš půjde ještě blíž. Toho má, víš, myslím. Tak. Super, teď to roztočíme. Jonášku, jo? Pěkně v klidu a pěkně poslouchej, jo? Přáleš se na ten kyblík? Ne, to vždycky podám, tak. A na moci pořádně ruce. Ta nejvíc. Tak akorát přesně kyblík není moc vidět, to je dobře. To dáme na druhou stranu. Ale Jonášku, stop. Tohle píš. To nesmíme. Nesmíme ze spoda, musíš tlačit ze zhora. Tlačit takhle. No. Ne, dej mi tu ruku. Takhle, jo? Super. Viděl jsi mě, jak to vyháním nahoru předtím, tu hlínu? Zkusíme to spolu? Já ti nejdřív ještě trošku přitlačím, takhle. Aby nám neuletěla. Tak. Takovým tlač. Takhle rukama, ze strany. A on bude utíkat nahoru, ta hlína. Pořádně, tak. Klidně tady použij tuhleto část ruky, máš větší sílu. Ale pomalu. Nesmíš utíkat tomu kruhu, nesmíš jít rychleji, než on se točí, víš? Tak. Ještě zda namoč. A teď pomůžu, jo? Šup, rádou sílu. Já vás tady nechám. To na spodu. Tak, cítíš, to tam tancuje ta hlína pod těma rukama? Jo. To potřebujeme právě, aby přestala dělat, víš? Tak stačí, ty ruce pryč. Namočíme. A teď to zkusíme nám se dolů. Už to bude dobrý. Tak. Teď to tancuje, víš? Cítíš to? My potřebujeme, dejte ruce, zase na stranu, aby když se na to podíváš, aby to úplně stálo, jako kdyby. Jo? Takže, čekaj, já si to takhle vytlačit, viď? Ten bobík nahoře. A teď to máme krásně mokrý, ty tam dej tu ruku. No fuj. Podle mě fuj, to je dobrý, to je jenom bavíko. Tak. A začít. Pořádně tlač do prostřed. Tak. Šup. Pořádnou sílu tam dej. Super, můžu zkontrolovat? To máš centrovaný? Super. No, paninko, věď? Jeba čokoláda. Ještě to si trošičku prohní. Můžu se hodně olíznout? Ne, to není čokoláda, i když to vypadá podobně. To neolízni, prosím tě, to nebude dobrý. Jako kdyby si jedl bahno z louže. Tak, ty tam jdeš zase ty ruce. Jako tam byly předtím. Půjde něco? Mám tlačit mý? Tak, když tak řekni, jo? Makáš, to vypadá dobře. Pomalu pryč, ručičky. No, hele, super, to skoro netancuje už, vidíš to? Už je to skoro to stojí na místě. No, hele, to máme. Jo, ještě to se trošičku zatlačit, tak se nemokříme. Příjemný balínko, viď? Hladoučky. Tak ale to se to nerozmočí, jo? Nesmím to nechat moc dlouho. Tak. To všechno zatlačte tam. No. Tak už to chladne. Super. Váky rychlý, ne? No už, má, už tady má ten... Už bylo 15 minut. EMP3. Tak začneme dělat tu mističku, jo? Začneme dělat dírku.
Počkej, můžu já? No jasně. Jí dělat? To víš, že jo. Já jenom kontroluji, jak to máš. Máš to krásně. Tak. A teď musíš ale pozor, aby ti ten kouk nehajíbal s tou rukou. Musíš takhle tu ruku mít úplně na jednom místě a jenom dolů. Jo? A hajíbat šmí jenom dolů. Jenom dolů. No a vidíš to, jak ti to tancuje? Jasně. A ještě potřebuješ víc vody. Podívej, protože ti to tam. Tak, ale podívej, já ti pomůžu trošku, jo? Ta ruka musí takhle zatlačit. A jo. Víš? Už to sklo mám. No, chce to ještě víc síly, viď? Soustřed se na to, aby ti to takhle nehejbalo s tou rukou, jo? Pořádně drž na místě. A nemačkej tou vnější rukou, jo? Nemačkej s ní, jenom jde takhle, můžeš mu položenou a nemačkej s ní. Ještě to chce vodu. Možná by to šlo líp palečkem. Co myslíš? No. Dobrý. No, ale... To nevadí. Bolelo to? Ne. Jenom si nabral hodinu, viď? Ne, jenom jsem hodinu nabal. To tam hodím. To tam můžeš hodit určitě. Budeme pokračovat, jo? Teď bych ho to udělal listečko, jako máš tam ty. Zkusíme. Určitě. Vždycky začneme dělat dřív díru. A dej si pozor, jak to začíš moc. Můžeš se podělat? Jenom to máš? Jo. Aby jsme neměli totiž dno skrz, víš? Jsme neměli kističku s dírou, to bylo blbý, věď? Já mě zemřelo. Co ani vypracuješ jazyk? Tak soustředíme se, jo? Nebo to pokazíme. Na vrchol se takhle někdy nesmí mačkat, aby jinak šil a bylo by to... To rovnoměrný, věď? Bylo by to křivý, tak. Sílu pořádně dolů. Tak, super. Možná ten paleček by ti šel líp, ne? Ten má větší sílu. A můžeš si pomoct takhle, že to položíš tu ruku. Tak. A teďko s tím palcem zkus je takhle ke straně trošku. Šup. Jo? Já už to vím, jak... Dobrý, viď? Ale musím jít ještě trošku níž, hele. Spolu. Tak. Paráda. Ale opatrně zase tam uděláme tu dílu, jo, teď je to úplně skvělý. Teď máme to na dobrý. Akorát tlustý, můžu se jenom podívat? Takhle, máme tu vodu pryč, jak vidíme. No, super. Hloubš už nepůjdeme, jo, už netlač dolů, už jenom do strany. Palce. A já bych chtěl zlobit tu, co máš tam nahoře. Já vím. Ještě musíš být trpělivý, ještě to tak nevypadá, ale bude to tak vypadat, neboj. Tak abychom si žili od spora takhle, jo, vzít ten palec. Nebo nějaký jiný prst, tak. A takhle od spoda to rozšířit hezky. Tak, přesně. Ale ne, stop. Zajíždíš moc do hloubky. Nesmíš ten prst mít takhle vohnutý dovnitř. Myslíš, že mi takhle je, jako chceš tu mističku, víš? Tak aby si z toho udělal nějakou obrácenou mističku. Tak. No, to lepší. Tak. No, teď ty si levá, ty potřebuješ možná ty. No to zvládne ten prst. To zvládne. Hladím. Tak jo. Hlaško. Poslouchej. Dělej to přesně tak, jak ti říká Markétka, jo? Tak. Já jsem se od toho nechal točit. Tak. Šup. Teďko, vezmi prstíky. Tady ty dva. A tady ty dva. Tak. A tady, na té straně, tu vňu budeš mačkat mezi těma prstíkama. A pomalu pojedeš nahoru, jo? A budeme to dělat tu mističku. Ale od spoda. Od spoda. Klejemně. Ale tak to... To je jemně. Musím vždycky pomalinku dávat ty prsty pryč, jo? Super. Pomaličku, nikam nepospícháme, jo? A netlač tolik, Jonášku, netlač tolik a jdeš moc rychle nahoru, jo? Počkej, tak chvilinku, tady ti to srovnáme, tady máš takovou... Tak to tam vodu. Hele, už si moc tlačil dole, tam už to máš rozjeté ručky. Teď mi půjč prstíky a netlač tolik, jo? Tady už to máš krásně, tady už netlačíme. Až tady začneme, jo? Tady v těch místech. Krásný bahínko, krásně tě to s tím klouže, viď na tom? Ne, takhle to nebude, takhle ne. Jdeme ještě tyhle prstíky. Tady. Jednou rukou to nikdy nepůjde, Jonášku. To zkazíme. To je strašně snadný ty to zkazit, víš? Bych nerada, aby ti to bylo líto potom.
Ale to prostě tak jemně, jemně. Tak, super. Super. Mhm. Zkontrolujeme. Tak, uděláš ještě jedno to samé, ale úplně jemňonce, takhle pojedeš prstíkama nahoru. Tady na té straně, ale pro mě to pozor špatně. Tak. Ale jemňonce a pomaličku, jo, úplně trpělivě. Tak. Netlač tolik. Budeš mít tu městičku trošičku menší, ale to začíná vypadat jako městička, podívej. No. Super. Počkej, tady bych si někam měl čokoládu. Už to máš o to víc, ti to líbí? Podívej se na to, jsi si s tím spokojená. Co myslíš? Jsem malinko voda jedna, svůj. Ta s tou houbičkou právě vůbec nemusíš hýbat, když se ten kruh takhle točí. Můžeš jenom držet na místě a posunout ji třeba jen takhle ke straně. A on se ten kruh vezme sám tu vodu. Super, viď? No? To chceš mi podívat, no? Ještě potřebuje vysušit to tady, tady takhle z té strany. Super. A i tu stěnu. Netlač to lety, Nožku. Jenom jině. Už tlačíš moc, fakt. Jste pryč. Dívej se, jak se nám začalo hlavně, víš? Nechceme. Okay, super. To pak vyčistíme úplně ten kruh, až to sundáme. Teď mi ještě prosím tu houbičku půjč. Ještě potřebujeme. Můžeš to držet se mnou, ale tu houbičku. Nevím, že? A takhle vyčistíme spolu. Okay. A zase úplně jiný, a to skoro netlač. Jenom takhle vezmeme tu vodu z toho, víš? Dokonce. Jenom úplně to držíš na tom. Tak to vůbec, vůbec musíš tlačit. Jako kdyby si jen takhle přiložil to k tomu, ale si to sama vezme tu vodu, víš? Takhle, jako šofér. Jako šofér? No. Šofér je strašně lehký auto. Třeba takhle lehký je šofér. Aha. No, paráda. Teď ještě úplně takhle jemňonce a tady to vezme, jo? No. Přesně. Šoférem. Jemňonce, přesně tak. Jestli to znamená jemně, tak tak. Ještě to chce. Šofér je takhle jemňouča. Tak to je paráda. Ještě a to jen takhle. Šofér to je jak kdyby to předil rozmáčklo do kuličky. Tak to nechcem, když se nám to povedlo takhle krásně, tak to nechcem rozmáčknout, vy? Tak. Jo. Co myslíš? To je parádní miska, ne? No, jo. No tak ji sundáme. Z kruhu, je hotová. Já můžu ji sundat já. No, záleží, jestli ti vadí, když bude když tak taková jako rozmašknutá trošku, ona se totiž sundává strašně blbě. Musíme si teda nejdřív umýt ruce, jestli chceš sundat sám. Na nic se sahej, já ti pomůžu, Jonášku, jo? Neboj se. Teď si pořádně, Jonáchej. Já ti to podržím, tak. On mu padl pod zadkem tady. Jo, jo. Jonášku, tady si máš Jonácha. A tamhle do toho ručníku si to pořádně potři, jo? Všechno to bavínko ze stran. Aha, ty už víš, čím se to sundává, i já, tak si jdeš rovnou pro strunu, viď? Šikovný. Tak pojď. Počkej, ale budeme radši tu lepší, kam jsme ji dali. Tohle je ta horší, viď, jak ti říkala. No. Víš, co to sundává? Tady ta. Přesně. No, díky. Tak pojď, ještě si sedni. To dělá dobře. Dobře. Ale je špinavá.
Dáme to na něho. Na co? Sem. Se na to už jsem dával. Opatrně. Opatrně. Hodně opatrně. A to chci ještě jednou odříznout. A to přilepení. Rychle, rychle. Ale to dělat nemusíme. Rychle. Naopak. Ale to zkusíme jenom takhle bez toho točení. Nemačkej to moc, jo? Šikovnej Jonášek. Jen? Tak placák. No, placák, ale... placák. Oh. Placák, druhej. Tak. Dobře. Super. Tak si běž umýt ruce. Krásný.